Florbalový tým Městský dům dětí a mládeže Reskom Ostrov má za sebou další úspěšný turnaj, tentokrát na domácí půdě. V sobotu 4. března se na základní škole Masarykova odehrál v pořadí již 7. turnaj elevů. Domácí oddíl postavil 2 mužstva a celkem se turné zúčastnilo rekordních 10 týmů. Tentokrát tady máme speciálního hosta ze Sparty, jinak jsou tady týmy z Karlových Varů, Sokolova, Chebu, Chorova. Kluci si vedou výborně, zlepšují se, každým turnajem rostou. Hrálo se systémem každý s každým, což znamenalo pro každý tým 9 zápasů a kluci si tak dostatečně zahráli. Ostrovský tým, složený z hráčů, kteří navštěvují kroužek Městského domu dětí a mládeže, se umístil na velmi slušném 7. místě. Hráči nechytili začátek, ale postupně se začali zlepšovat a turnaj zakončili 3 výhrami v řadě. Vítězi se zaslouženě stali hosté z Prahy. Největší bitva se strhla o 2. místo, které nakonec vybojovali hráči z Chodova a odsunuli tak domácí tým MDDM Reskom Ostrov na 3. místo. Přesto to byl pro domácí velký úspěch. Mrzet mohlo chlapce pouze to, že od stříbrných medailí dělila jedna jediná branka. Tým elevů se velmi zlepšuje a navíc má velmi nadějné nástupce z přípravky. Určitě se můžou ty děti z těch mladších ročníků, což je přípravka, srovnávat s elevy, kteří jsou až o 2 roky starší. Jsou to určitě hráči, kteří do budoucna budou mít velký potenciál, pokud u toho vydrží. Posouvá je to v tom, že se nebojí větších hráčů, dovolí si víc. Tý svý kategorii už potom ten rozdíl je obrovský, takže oni ten svůj talent a tu píli, kterou na tréninku odvádějí, můžou odezdat na turnaji proti starším hráčům.